teď to odemdám. Necháme si tenhle jeden. 11, 25 a 20. Tak, 46. Tady máme renta. Dvacet jedna. Renta. No, tak nic 3. Tak máme vlastně 50 000 měsíčně na nějakých 5 let, jo. Což by bylo teda opravdu super, ale to nám odkryju líp. To se nám asi jako jen tak teda nepoštěstí. 32. 8. 49. Tady mám 41. 7. 37. 4. 16. 40, no to vůbec nemáme. 43 a 50. Takže tady teda vůbec nic. 11 nemáme, 25 taky ne a 20 už vůbec. 21, takže provokace. Takže to nic, no. Bohužel. Tak. Tak tady máme další. Máme teda taky rentiéra. A podíváme se teda, co tam bude, no. Teda doufám, že už aspoň něco málo. 27. 35. 50. Tak. A jeden. Takže. Renta. 45. No to je taky k ničemu. A 37, no, takže nic. 37 nám teda taky moc nepomůže. Tři vedle. Tady 11. No, tak to by se nám udělalo toho předešlého losu, takže opět nic. Renta, po druhý. 25. Nic. Co bude tady? 31. Takže zase nic. Tady 26, takže nic. 49. O jednu. Tady máme 50. Ale 50 korun. A číslo 24. Takže nic. Tak už to vypadalo nadějně. 46. Taky nic. 4. Taky nic. Sakra, už jsem měla radost, že teda jako aspoň to jedno číslo tam najdu. 17.
nemáme. 41, nic. Ne, nic prostě. Takže tady zase nic. Všechno vedle, jak ta jedle. No. Ještě tady máme teda poslední. To je vždycky hrozný nepořádek. Ještě tady máme teda ten cash. Taky za 50. No. A tady teda jsou výherní čísla, jo. 32. 18. A 20. Takže tady 21. Nic. 28 pro změnu, taky nic. Budu trošku asi napínat. 5. No tak to bychom teda vůbec nečekali, tam taky není. 3. Výborně, zrovna to, co vůbec jako nemáme. 7. Taky nic. No. Tak dál. 39. Nemáme. 15. Bohužel. 22. Taky tam nemohlo být 32, že jo? Evidentně prostě nemohlo. 17. Škoda. 40. To jsme... Tak 4, no tak to vůbec nemáme. To je jako... vtipný docela. 19. Samozřejmě. Něco mezi tou 18 a 20, co vlastně hledáme, že jo? Což bylo úplně jasný, že prostě tam něco takového bude. 6. To taky teda nevím, kde jako mám vzít. 40, to ani nemáme takhle vysoký čísla. 36. Takže nic. A poslední, to snad už jako ani... No, ano. 33. Takže ano. Opět velký kulový. Výhra naprosto žádná. Utratili jsme teda za tyhle 3 celkem 150 korun, ale to nevadí. Prostě jednou se daří a jednou ne, takže dneska se nám dařilo, ale já doufám, že příště to bude lepší a aspoň když se nám vrátí ten vklad do toho. No, takže uvidíme u dalšího dílu, jak to všechno bude, no.